jsme měli na kopci. Když skončilo vyučování, sedli jsme na tašce, protože celý prosinec po domech chodili tajemné bytosti a osoby. Kačenka naškrobená, baruška ucouraná. Řekla Káča balce, nechme toho tance. Chodí-li Kateřina po ledě, chodí Štěpán po blátě. Kateřina prádlo máchá a Barborka je škrobí. Svatá Kateřina zavěsila housle do komína. Maminka utrhla větvičku třešně, dala ji do vázy a řekla, že když do roka vykvete, že když do Vánoc vykvete, do roka se vdám. A já tomu věřila. Ale ono totiž je v tom jedno velký kouzlo a já vám ho prozradím. Tu větvičku si musí utrhnout každá ta dívka sama. Musí to být brzy ráno, než první paprsek se dotkne oblohy, obzoru, a musí to být střešně 10 let staré. A tak to právě je. Hospodyni, vin všem vše dobré nyní. Nože svatý už je zde, rozpustil si zlé je zlé, jenom hodný všechno dá, co v košíku anděl má. Přišel jsem k vám zdaleka, mám staré, ale pořád dobré pravidlo. Pilně pracujte ve škole, vždy po sobě ukličte, vkládejte do své paměti vše, co se naučíte. Každý má totiž jiný dar a každý má jiné nadání. A teď dostanete požehnání. Thank you.
jsou děti zlucky. Těch jsem se vždycky bála. Nám dětem vyhrožovali, že když budeme zlobit, rozpářou nám křiku. A hospodinky, ty chodili kontrolovat. Jak to, že se opovažujete přísnit? A jestli tak máte čistou podlahu, ruce a šaty? Nastal štědrý den. Ráno chodili babky o metačky. Co jsem četla na internetu, byly to ženy v šácích, které vtrhly do domu a kontrolovali, jestli je všude čisto. Vymetáme tam metačce, aby dobře táhli četce. Zavolejme bratři Sláva. Sláva! Došli jsme až k chudé stáji, Ježíška podarovali. Vítám vás, pastýře milí, v tuto pozdní noční chvíli, že vy jste k nám zavítali a děťátku dary dali. No konečně je štědrý večer. Já si přeji značkové oblečení. Já si přeju boty značky Fila. Já si přeju kalhoty. Já si přeju lego. Já si přeju panenku. A víte, že dříve děti vůbec takové dárky nedostávaly? A co dostávaly? Tak třeba takovou upletenou čepici, nebo šálu, nebo rukavice, oříšky, jablíčka, nebo usušené ovoce. Ono totiž nezáleží na tom, jak dárky jsou drahé, kolik jich je, ale záleží na tom, abychom byli všichni zdraví, byli spolu, a měli se všichni rádi.
Tak si to, mámo, můžeme vyvěštit, i když to už jsou kluci. Fando, přines třevíc. Jejde, tam hvězdičku nevidím. Jestli pak to neznamená. Pojď ty, kluku, že ty zhodíš.